Jdu z kůží na trh s novým pořadem 4D. Toto je Pavel. Pavel spouští nový podcast. Nyní sledujete teaser, kterým by vás rád nalákal na zhlédnutí jeho 17-minutového videa, ve kterém vysvětlí, co si myslí a co má v plánu. Havel, lháři a křiváci. Kýblhoveň, proč my vůbec přestáváme rozumět světu, ve kterém žijeme? Bude masakr. Pošpinit, zesměšnit, překřičet. Diskuse přestaly ze dne na den existovat a lepší už to asi nebude. Srazil nás na kolena, spousta lidí zemře. Dalším nešvarem ak v USA. Jde to ještě spravit? Pravda opět dostává na frak. Za prvé, za druhé, za třetí a do našich uší. První epizoda bude v éteru už za týden. Bude mít 3 hodiny a Pavel v ní bude mít pestrobarevnou mikinu a velikánský mikrofon. Odběr na YouTube, Spotify a dalších platformách však můžete přihlásit už teď. To dáte. Děkujeme.